tady je Radžiš a já vás vítám u čeho? U měsíčního výkladu karet pro všechny odběratele na měsíc březen 2021. Samozřejmě je to taky nadčasový výklad. Takže když na něj někdo klikne v budoucnu čirou náhodou, budou v něm relevantní poselství pro něj. Tak. Čím já dneska začnu? Dám si s vámi chryzantémový čaj. Já jsem se včera díval po letech na film Babička. Ne na ten, který jsem natočil já, ale na Babičku ze 70. let a pak jsem se díval ještě na tu Babičku z 40. let, protože to byla oblíbená verze mé babičky. A tuším, že tam Viktorku hrála herečka Štěpničková, ale to se určitě vymýšlím, se musím podívat. Viktorka. Kdo pak ji tam hrál? Babičku hrála Terezie Brzková, Barunku Nataša Tanská a Viktorku Jiřina Štěpničková, je to tak. Tak. A mi se to tak dotklo. Ten osud té Viktorky, já jsem se s ní tak jako ztotožnil. Přičemž asi tak, jak plynou léta, tak člověk prožívá nějaké životní fáze a ty postavy získávají hloubku tím, jaké životní zkušenosti máme za sebou. Tak jsem plakal jako želva. No, je to tak. A možná, že i nějaký film jste viděli a nějak se vás dotknul a něco ve vás spustil. Taky jsem se poprvé v životě přiotrávil chili paprikama. Světe div se, normálně jsem myslel, že mám covid. Dokonce jsem se došel na test. A ne, dostal jsem alergickou reakci na chili papriky. Možná to je pro někoho informace. Kdo ví, normálně se mi objevila vyrážka v dlaních. Normálně jsem celou noc seděl na záchodě. A co ještě? Rameno mě bolelo a oči jsem měl tak rudý, jako rohy tady té karty. Aha. Co ještě? Takový křeče jsem měl. Říká se, že jsou dvě varianty reakcí na covid. A zrovna jsem měl telefonát a někdo mi to popisoval. Já říkám, tyjo, já ho snad mám, já si musím dojít na kontrolu. A kdyby mě doktor nepředepsal prášky na alergii, tak by mě nenapadlo, že by mohlo jít o alergickou reakci. A mě se to takhle jako by pospojovalo v hlavě. A uvědomil jsem si, že několik dní, nebo několik, tři dny, jím polívku, kterou jsem si uvařil, v té jsem dal chili, který jsem si neobjednával sám, který jsem dostal od kamaráda. Pozor na to, co dostane. Bylo jaký jablíčko od té čarodějnice, co si vzala Sněhurka. Ale mělo to pozitivní dopady, musím říct. Hodně se odčistilo a já jsem si uvědomil jednu věc, jak jsem byl plný strachu z toho nedostat ten covid. Jak jsem opět obsedantní a musím říct, že noc strávená na toaletě ve mně probudila klid vnitřní. Úplně jsem se cítil v klidu. Jakože, tak a už to mám. No jo. Teď jsem mamince vyprávěl. Jak jsem si říkal, někteří lidi kolem roušek a respirátů toho nahovoří tolik, jako muži při nasazování kondomu. A říkal jsem si, to je docela taková zajímavá paralela. Tak. Mám tady pořád ty karty barev, tak asi mám zamíchat je, podívat se na
Měsíc březen. Měsíc březen. Červená. Osvoboď se od bolesti. No, v mém případě to teda sedí. Osvoboď se od bolesti. Což mi připomíná, že jsem měl v popisku svého videa tady na YouTube v klíčových slovech jenom. Akrylové bolení jsem tam měl. Místo painting jsem tam měl painting. Osvoboď se od bolesti. Nic mi k tomu teď nechodí. Tak si vytahám karty ještě nějaký. Druhá. Purpurová. Rozvíjí svou mentální jasnost. To je jako kdyby to záviselo na nějaký vůli. Třetí. Aprikot, což už víme, že je teda květinka. Smích a radost. Tak, a teď mi chodí k těmhle kartám dovytáhat tři. Z karet truchlení. Ke každé té, kterou jsem vytáhl jednu. Takže k červené, osvoboď se od bolesti. Zapomeň na barvy. Což mi říká, abych mohl namalovat nějaký černobílý obraz. To bych mohl. I když teď mi chodilo namalovat takový jako moka obraz. Zapomeň na barvy, dobře. Fialová. Purpurová. Provést změnu. A na radost. Vypadly tři. Dobře. To jsou věci. Tak, tři. A které to jsou? První. Staré já. Druhá. Povinnosti. Povinnosti čarodějky jsem nemal. To bylo taky něco. Praktické věci je třeba. No já možná jste si všimli, že jsem tady něco začal fidlikovat na YouTube kanále. Přišlo mi to, že to je jako i krásný prostor pro tvoření. Jako pro mě i pro vás, že každý si v tom může dělat, co chce. A že mu to dá jakoby klid a prostor na to svoje malování. Tak. Wow, jsem zapomněl vypnout zvuk, nebo co? Na svém telefonu, ale to musíme napravit. No, mám nerušit, no tak to mi pověz. Ne, nemám nerušit. Já už jsem uklikaný z toho telefonu. Tak, červená, osvoboď se od bolesti a k tomu karta zapomeň na barvy. No tak to mi povězte, co to má co společného. Protože tady jsme se ptali jako jak. Zapomeň na barvy. Možná, že tu bolest vyvolává touha potom žít stejně barevně jako předtím. Nebo žít stejný barevný odstíny jako předtím. Možná, že cesta osvobození se od bolesti je teď přesto zapomenout na to, jak věci byly, jak se tvářily. A jak jsem se k ním vztahoval a vlastně začít objevovat nové palety odstínů, spíš než barev. Jo, že vlastně to skoro vypadá, jako když jste žili o paletě, na kterých bylo 7 barev a teď těch barev bude mnohem, mnohem víc. A abyste se osvobodili od bolesti, tak v podstatě jako kdybyste měli zapomenout i na všechno ta pojmenování jako těch starých barev. Abyste se furt nedrželi, že tohle je modrá, tohle je červená, ale přijde mi to jako symbolický, že to je
Jak to říct, že to je... je něco jiného, než jsou barvy. Třeba způsob komunikace. Dobře. Rozviň svou mentální jasnost a k tomu karta provést změnu. A tam mi chodí, taky jsem se ptal, jako jak to udělat, když ne teda vůlí. Přijde mi, že provést změnu může rozhýbat energii a mě můžou věci spíš dojít. To já jsem to měl udělat dřív. Já jsem tady seděl a nic mi nechodilo, byl jsem zaseknutý. Možná jsem už neměl přemýšlet a měl jsem jenom konat. Že rozvinout mentální jasnost nemusí být čistě o tom, že něco musím vymyslet, propřemýšlet, procítit. Třeba už jsem v tom začarovaném kruhu nějak hodně dlouho. Možná je čas prostě provést změnu a možná provést změnu jakoukoliv. Jo, že vlastně, když se to tak stáhnu na sebe, tak jsem se jedno ráno probudil a prostě začal jsem bílit v bytě. Tás na místnosti ne, ale celou vlastně jako místnost jsem se vybílil po částech, jako dal jsem si pro primalex a tak. A neměl jsem tam předtím jako vizi, že něco budu bílit, nebo jsem tady byl vlastně jako celou dobu spokojený, ale cítil jsem, jako že mám provést změnu ve smyslu, teď mi to tak přišlo jako, že jsem nad tím vůbec nepřemýšlel. A to je o tom, jo, že já vlastně nemusím přemýšlet, abych došel k nějaký jasnosti. A teď, když to tam všechno hotový, tak už chápu i proč, jako. Ne protože by to tady bylo ušmudlaný, což o to, ale protože po 4 letech se člověk doma, nebo co jsem tady byl a pracoval, tak teď to bylo jako, když jsem se přestěhoval do novýho, jo? Zbavil jsem se starých věcí. A to je podle mě prošlo tímhle jako hodně lidí, jo? Že to není nic jako zvláštního, ale že to je ten způsob vlastně, jo? Že já něco změním venku. A teď víte, jaký všechny změny jsem provedl. Jo? A pak teprve nad tím přemýšlím. Jo, a můžu se pak děsit. Měl si být opatrnej, neměl jsi dělat tak radikální kroky. Jo, mně přijde, že všechna taková ta přeopatrnost v tom, co by člověk neměl dělat, neměl by dát výpověď, neměl by změnit svoje zvyky. Mě léta mě děsilo v Itingu, věžba o rybáři, který furt chodil lovit jako na stejné místo a neulovil nic. Přestože poprvé tam ulovil strašně moc. A v té věžbě se hovořilo o smrti, jako, kterou ty ryby cítili a proto už nikdy do toho místa nepřipluli. A mě ta věžba něčím prostě děsila celou dobu, jako ve smyslu té vytrvalosti toho rybáře, který pořád jde stejně. Až jsem vlastně říkal, proč já se toho vlastně bojím, jako, že moje smrt je stereotyp, nebo moje smrt je vytrvalost, nebo moje smrt je všechno to, co jsem považoval za dobrý. Takže vlastně jako třeba pro mě tenhle rok bylo hodně důležitý, nebo posledních pár dnů de facto, bylo pro mě hodně důležitý, že jsem vlastně přestal být tím rybářem, který jako loví tam, kde lovil doposud. A prostě jsem říkal, a já nemusím vlastně ani lovit. Já můžu prostě jenom odejít. A možná proto mě to se tak dotklo, protože jsem si vnitřně ve svém srdci uchoval obraz z filmu Tygr a drak, což byla další věžba, která na mě často padala z Shenshu věžby tentokrát, kde se dokonce Tygr a drak jako zmiňuje. Jo. Uložil jsem si do srdce krásný záběr, kde je vidět jezero, na kterém je rybář a hází síť do vody. A možná proto mě vlastně jako vnitřně štvala ta Itingová věžba, která říkala, že jsem jak ten rybář, protože se mi ten obraz hodně líbil. A takže když tady vychází tyhle dvě karty, fialová nebo purpurová a udělej změnu,
Tak možná je to teď poselství i pro vás, jako kdyby takové to příliš opatrné jednání ve vašem životě bylo vaší největší brzdou. A teď, když si to vztahnu ještě jako ke své praxi, tak ano, i se někdo tu a tam na mě obrátí, a on už ví, o kom mluvím, kdo by potřeboval provést taky jako změnu tohohle z toho charakteru, jo, bez nějakého přemýšlení. Co to je za změnu, když se člověku nerozbuší srdce, mě od nového roku buší srdce pořád? Jako všechny změny, které jsem udělal, ve mně vyvolávaly tyhle silné pocity a odezvy, jo, to bušení a tak. Takže podle mě, pokud se vám při té změně nerozbuší srdce, tak to není změna. Tak to je, že jdete po povrchu. Jo, že odříznete kousek, vy se vlastně jako kdyby bojíte, že si uřežete větev pod sebou. To je další takový, jo, že to je jako když v určitém věku člověk ztrácí chuť po dobrodružství, protože tam převažuje vytvářet pocit toho bezpečí. A teď vy víte, že tam, kde jste, už vám to jako neprospívá, a tam, kde ještě nejste, to je daleko, anebo je to nejistý, anebo to je v hrubých obrysech, a pocit, že si teď uřežu tu větev, že se rovná sebevraždě. No jo, nikdo nikomu nic nezaručí. To ani sám sobě jsem nic nezaručil. Jako nevím, co bude v březnu, a to tady vykládám karty na březen. Nevím, co bude v březnu v mém životě, na to, co bude ve vašem. A nikomu nemůžu přislíbit žádnou jistotu, protože kdo může komu co přislíbit v tuhle tu chvíli. Jo. A ten, kdo vám ji teď slibuje? Tak asi tak. Aprikot. Smích. Jo. Tuhle jsem někoho viděl asi na DVTV, tuším, ale jenom ani jsem neposlouchal ten rozhovor. Jenom jsem prostě si to pustil a viděl jsem nějakýho muže, který se tam směje. Mně to přišlo tak nepatřičný v tu chvíli. A sám se tady směju furt. Jakože a chápu, že smích teď může kohokoliv, kdykoliv jako naštvat úplně k nepříčetnosti. Jakože jo, že ta frustrace se točí vzduchem, tu sedne tady, tu sedne tamhle, a člověk má pocit jako, že přeci není možný, aby se v tuhle dobu někdo smál. Tak jako bezstarostně. Připomnělo mi to příběh z kterého, tady příběh, počkejte, to bude tady v knížce z Ošova transformativního tarotu. Jo. Příběh, a ty jo, jenom jak se jmenuje ten chlap. No, byl to takový masovej vrah. Masovej vrah, který si věšel prsty lidí na krk, který zabil. Dokonce i matka za ním chodila dlouhý čas a i matku už musel varovat, že jestli přijde, že ji zabije, že ji useká prsty. Ano. No a ta i tam přestala jako chodit. Angulimal, píše se tady, že Rudolf Hess by se s ním mohl srovnávat. Angulimal, který nosil girlandu z lidských prstů. Jo. Tak. A teď, co se tady píše, já jsem se za něj našel, jak vám ten kousíček můžu přečíst. Nebo celý? A možná, že jo. A je zajímavý i ten začátek, koukám, protože to popisuje, co jsem říkal. Vaše energie může být buď kreativní, nebo začne stagnovat a je destruktivní. Energie je nebezpečná věc. Když ji máte, měli byste ji využívat tvůrčím způsobem. A jinak po čase zjistíte, že se změnila v ničivou sílu. Tak, a než to začtu dál, si tady uvědomil, že se musím od něčeho odhlásit, protože jsem si dal potichu telefon, to už můžu vyndat z ucha. Tak. Kde jsem to skončil? Jo. Proto si najděte něco, co vám vyhovuje, a vložte do toho energii. Můžete třeba malovat, nebo chcete-li tančete, zpívejte nebo hrajte na nějaký hudební nástroj. Záleží jen na vás, ale důležité je, abyste vše dělali tak, že s činností úplně splynete.
Když se rozplynete ve hře na kytaru, je to skvělé. V takových chvílích se energie uvolňuje kreativním způsobem. Ale pokud se vám nedaří splynout s malováním, zpíváním, tancováním nebo s hraním na kytaru či flétnu, vyhledáváte nižší způsoby uvolňování energie a splýváte se zlostí, se vztekem, s agresivitou. Já vám dám příklad, jo. Já jsem šel točit ty povinnosti čarodějky, teď jsem to přejmenoval do angličtiny Duties of a Witch. Ale šel jsem to malovat a já jsem měl stojánek a takový udělaný, právě že jsem ho vyráběl vlastnoručně, z takového víčka, že jsem si na ní nepsal nevyhazovat, je to stojánek. A já to vím, ale já jsem to tam napsal, kdyby někdo přišel. A teď jsem to měl odložený ve svém ateliéru na mrazničce, jo, na mrazáčku takhle nahoře. A říkám, tak tady to mám, teď tam přijdu do té kuchyně. Teda, pardon, já tomu říkám kuchyně, protože to je kuchyně a pak zatím mám ten ateliér. Já tam přijdu a teď koukám, že tam to víčko není. A teď já jsem byl jako vyladěný na to, že půjdu malovat. Že tam jenom ten telefon postavím, že to zapnu, že to začnu natáčet. A teď já jsem tam začal hrát to víčko. No já ho nemohl najít. A teď jak jsem ho nemohl najít, tak jsem se začal rozčilovat. Přesně to je, jak to stojí tady. Místo abych maloval a uvolnil svoji energii do toho malování, jsem ji najednou začal uvolňovat do toho vztekání, že nemůžu najít to víčko. A myslíte, že jsem ho našel? Ne, do dneška jsem ho nenašel. Já vůbec nevím, kam zmizelo. V mém bytě 2 plus 1, kde nic nemám, jo, mám v podstatě jednu místnost prázdnou, věci vím, kde přesně jsou, to víčko se ztratilo. A připomnělo mi to hledání nože, řezáku. Týden jsem takhle hledal řezák, chodil se a rozčiloval. A po týdnu si jdu utřít ruce a vypadne na mě z ručníku, co visí na stěně. Já jsem říkal, co pak já jsem David Copperfield, nebo co, že zatřesu tady ručníkem a z toho, co na stěně a z toho vypadne řezák. Já jsem zvědavý, odkud na mě vypadne tohle víčko, jako ten stojánek na ten telefon. Já říkám, oni mi asi občas zatemnějí ten mozek, abych v tom lockdownu, nebo já nevím, jak to mám říct, v té karanténě, nebo v tom, že jsem doma, abych se nenudil. Ale v každém případě skočím na to jako na ten největší chyták, začnu se rozčovat, kdybyste mě slyšeli, jak jsem tady nadával. Hrůza. A pak jsem úplně padnul vyčerpáním z toho nadávání a říkám, teď už nemám energii něco malovat. Šel jsem nakonec, jo. Ale byl to teda proces. A přesně o tom tohle je. Jo, takže po naučení pro radžení, že příště se vyprdnou na nějaký stánek a jít rovnou malovat. Gautama Buddha zasvětil do sanjásy i jednoho vraha a nebyl to obyčejný vrah. Rudolf Hess by se s ním nemohl srovnávat. Jo, se s ním nemohl srovnávat, aha. Jmenoval se Angulimal. V překladu to znamená muž, který má na krku girlandu z lidských prstů. Angulimal přísahal, že zabije tisíce lidí a každé oběti usekne prst, aby věděl, kolik lidí zabil a že pak ze všech prstů udělá věnec. Už jich měl 999, chyběl už jen jeden a důvodem byl fakt, že cestu, poblíž které žil, dali uzavřít, aby tudy nikdo nechodil. Ale Gautama Buddha na ní vstoupil. Král postavil k cestě strážce, aby varovali lidi, hlavně cizince, že by po cestě došli za kopec, kde žije nebezpečný muž. Stráže jim v tom měli zabránit. A tak jeden strážce řekl Budhovi, po této cestě se nechodí. Poblíž žije Angulimal. Dokonce i král se na ní neodvažuje vstoupit. Ten muž je naprosto šílený. Chodívala za ním jeho matka. Ona jediná se občas po té cestě vydala, aby navštívila svého syna, ale ani ta už sem nechodí. Když ho viděla naposledy, řekl jí, chybí mi poslední prst a i když si moje matka, chci tě varovat, že jestli sem přijdeš ještě jednou, už se nevrátíš domů. Zoufale potřebuju jeden prst. Zatím jsem tě nezabil, protože byli na blízku jiní lidé, ale teď po cestě nechodí nikdo kromě tebe. Tak tě chci upozornit, že jestli se tu objevíš, budeš za to moct ty sama, ne já. A od té doby se tu jeho matka neukázala. Strážce dodal, nevystavuj se zbytečně nebezpečí. A víte, co Buddha řekl strážcům? Pravil, kdo jiný by tam měl jít než já? Jsou jen dvě možnosti. Buď ho změním, a takovou šanci nemohu propást, nebo získá poslední prst, po němž tolik touží.
stejně jednou zemřu. Když dám svůj život Angulimalovi, bude moje smrt alespoň někomu k užitku. Jinak jednoho dne zemřu a dají mě na pohřební hranici. Myslím, že je lepší splnit někomu přání a vnést do jeho mysli klid a mír. Buď mě zabije, anebo zabiju já jeho, ale musíme se setkat. Ukažte nám cestu. Lidé, kteří chodívali za Gautamou Budhou a soupeřili mezi sebou, aby mu byli co nejvíc nablízku, začali zpomalovat. Brzy šli několik mil za ním. Všichni sice chtěli vidět, co se bude dít, ale neodvážili se přijít moc blízko. Angulimal seděl na své skále a všechno pozoroval. Nevěřil vlastním očím. Blížil se k němu muž, který měl neobyčejně zvláštní charisma. Kdo to asi je? O Gautamovi Budhovi nikdo neslyšel a dokonce i tvrdé srdce Angulimala ucítilo určitou vřelost. Vypadal tak vznešeně a šel stále blíž. Bylo časně z rána. Vál svěží vánek a slunce vycházelo, ptáci zpívali a květiny se rozvíjely a Budha neohroženě kráčel po cestě. Nakonec Angulimal vytáhl z pochvy meč a vykřikl: stůj! A Gautama Budha byl od něj pár kroků a Angulimal řekl: už ani krok, protože pak nebudu za nic odpovědný. Nejspíš nevíš, kdo jsem. A teď je čas na chryzantémový čaj. Možná, že nervy sklidní v každém bodu příběhu, ať už mého, vašeho, nebo Angulimalova a Budhova, chryzantémový čaj. Asi si ještě doleju. To je nějaká sněžná chryzantéma. Možná bych vám o ní měl něco přečíst. Ale to si musím najít. Kde pak já bych vám k tomu mohl něco najít? Já jsem to napsal do Google vyhledače, jako často vidíte ve vietnamských krámcích sněžných chryzantémový čaj. Jo. No jo, ale teď vidím jenom obyčejný chryzantémový, ale to je... Možná, že tady to najedu. Já mám totiž chryzantémový čaj doma. Jo. Ten je jako... To je jiný, ale... A... Tady to je sněžní. Ona je to vitálka barvířská aneb sněžná chryzantéma. Pročištění mysli, pozvednutí ducha a potěšení srdce. To mě oslovilo. Roste na vysoce položených místech nehostinné tibetské náhorní planině, často se prodírá jako první tajícím sněhem, odkud je odvozen její čínský název, a teď si typnu, Shue Chuanhua, sněžná chryzantéma. Čaj z kvítků vitálky chryzantémy, bytě místními lidmi a vyhledávanou pochoutku, je doposud světem neobjeven. Tak sláně by mě zajímalo, kdo ho objevil. Z vás už. Nejspíš nevíš, kdo jsem, Buddha pravil. A ty víš, kdo jsi? Angulimal opáčil. O to teď nejde. Na probírání takových věcí není to pravé místo ani čas. V sázce je tvůj život. Buddha řekl: já to vidím jinak.
V stázce je život tvůj. A vrah prohlásil. Myslel jsem si, že jsem šílený, ale ty jsi ještě větší blázen. A jdeš pořád blíž a blíž. Nechci, aby se říkalo, že jsem zabil nevinného člověka. Vypadáš tak nevinně a vznešeně, že tě prosím, abys odešel. Najdu si někoho jiného. Můžu počkat, nemám na spěch. Když jsem dokázal zabít 999 lidí, je to jenom otázkou času, kdy dostanu posledního, ale nenutně, abych zabil tebe. Vyšla mi tam jakási paralela teď s tím koronavirem, kdo je odpovědný. Asi Angulimal. Buddha šel ještě blíž a Angulimalovi se roztřásly ruce. Ten muž byl tak krásný a tak nevinný, že vypadal jako malé dítě. Angulimal pocítil lásku. Zabil mnoho lidí. Nikdy necítil takovou slabost, protože nevěděl, co je láska. Poprvé byl plný lásky. Byla to podivná situace. V ruce držel meč, kterým ho chtěl zabít, ale srdce mu říkalo, zasuň meč do pochvy. A Buddha pravil, jsem připravený. Proč se ti třese ruka? Jsi slavný bojovník a bojí se tě i králové a já jsem chudý žebrák. Nemám nic, jenom svou žebráckou misku. Můžeš mě zabít a já budu spokojený, že mojí smrtí se někomu splnilo jeho přání. Můj život byl užitečný a moje smrt by byla také k užitku. Ale než mi utneš hlavu, mám i já jedno malé přání. Myslím, že bys mi ho mohl splnit, než mě zabiješ. Dokonce i ten nejzatvrzelejší nepřítel je ochotný splnit odsouzenci poslední přání a Angulimal řekl, co chceš. A Buddha odpověděl, chci, abys z tohoto stromu usekl větev, která je obsypaná květy. Nikdy už je neuvidím, tak se na ně chci podívat hodně zblízka. Chci cítit jejich vůni a vnímat jejich krásu a vznešenost ve svitu ranního slunce. A tak Angulimal usekl mečem větev plnou květů, ale než ji mohl podat Buddhovi, Buddha pravil, tohle byla jen polovina mého přání. Teď tě chci požádat, abys tu větev vrátil zpátky na strom. Což mi připomíná tu scénu z té babičky, jak tam kácí tu jabloň. Tu starou jabloň. Angulimal opáčil. Od začátku mi bylo jasné, že jsi blázen, ale tohle je nejšilenější přání, jak můžu vrátit větev na strom. Buddha odpověděl, pokud netvoříš, nemáš právo ničit. Když nedáváš život, nemáš právo usmrtit jedinou živou bytost. Asi paralela, tu je cítit. S těmi respirátory a tak. A vůbec. Nastalo ticho a náhle došlo k transformaci. To je to nejlepší, co teď můžu udělat. Mocné orákulum. Asi dám chvilinku vykládat. Já musím říct, že tohle je příběh, který mi celou dobu pomáhal nosit ten můj slavný respirátor FFP3+. Polo nanomasku nebo polomasku. Vůbec nechápu, proč o ní nikdo nemluví mimochodem. Já vám dám na ní odkaz tady v popisku videa. A pořád se hovoří o těch jednorázových. Já nechápu, proč nikdo nenapíše o tomhle tom, jako nebo nedá vědět. A já jsem ji pořídil rodičům. A
A tohle to bylo vždycky to první, na co jsem si vzpomněl, jakože když nedáváš život, nemáš právo usmrtit jedinou živou bytost. Protože mi bylo jedno, co se tady kdo myslí, když ji nosím, když nikdo nic nenosí. A ano, štvalo mě někdy, když nikdo nic nenosil. Protože jsem člověk. Angulimalovi vypadl meč z ruky. Vrhl se Budhovi k nohám a řekl: nevím, kdo jsi, ale ať jsi kdokoliv, vezmi mě sebou tam, kde žiješ a zasvěť mě. V tu chvíli se odvážili přijít blíž i Budhovi žáci. Stáli kolem. A když Angulimal padl Budhovi k nohám, přistoupili k ním a kdo si namítl: nezasvěcuj tohoto muže, vždyť je to vrah. A Buddha pravil: jestli ho nezasvětím já, kdo jiný to udělá? Mám ho rád. A líbí se mi, jak je odvážný. A vidím, že jsou v něm skryty velké možnosti. Jeden muž se postavil celému světu. Doposud proti němu stál s mečem v ruce a teď je jeho zbraní vědomí, jež je ostřejší než jakýkoliv meč. Říkal jsem vám, že dojde k vraždě, ale nebylo jisté, kdo bude zavražděný. Jestli to budu já, nebo Angulimal. A teď sami vidíte, že zavražděným je Angulimal. Kdo jsem, aby ho soudil? A věřím, že mnozí z vás měli myšlenku na vraždu někoho nebo sebe. A všechno je to zablokovaná energie. A možná, že to vědomí, že můžu malovat, zpívat, tvořit, tančit, a to vědomí, že můžu změnit svůj kurz, mě může pomoci. A možná, že někdy někdo udělal chybu, velkou chybu, a nemůže teď odpustit sám sobě. Tak má v tomhle tom příběhu alespoň nějaké usmíření pro své srdce. A možná, že je tu prostě někdo, kdo toto bude ještě v budoucnu potřebovat. A třeba už v březnu. A máme tu radost. A radost se může vrátit. Jako mě se vrátila životní radost skrz malování. Já jsem z depresí vyšel až po roce. Struchlení až po roce. A malování se stalo mým světlem. A já už myslel, že ho nenajdu. A přináší mi to pořád radost. A je to pro mě pořád jakési léčení. Léčení té mé jako zraněné duše. Staré já. Musím říct, že staré já co k němu říct? Staré já se ozve, když to bude potřeba. Tak jako se ve mně teď ozývá nostalgie třeba při sledování filmu Babička. A při vzpomínkách na svou babičku a na druhou babičku. A na to, co měli rádi.
To je část starého já, která se ozývá, ale mé staré já je pryč. Je to jako ta barunka, co odjela. Na níž pak babička čekala. Povinnosti. Jak to říkala ta babička? Že raději bude pořád pracovat, než aby seděla na zámku v měkkém křesílku. A praktické věci? Povinnosti a praktické věci, to jde ruku v ruce. Přesto a povinnosti neznamenají schéma, neznamenají jakási pravidla. I barunka zaspala, babička ji budila. I když v jednom případě, když ji stvárnila ta herečka v 70. letech, ta byla taková přísnější v tom filmu, tam bylo víc takové jako životní zkušenosti ve smyslu, i já jsem spávala, když jsem byla mladá. Povinnosti a praktické věci. Hodně mě tam táhnou ty povinnosti. Nemám teď rád povinnosti. Možná tyto věci, staré já, praktické věci, povinnosti, je něco, co teď brzdí tu radost. A možná, že vyvázání se z povinností, z praktičnosti a z toho, jak jsem to dřív mýval, je klíčem k té radosti. A možná to je recept i pro vás. Ale není to recept, který můžete vzít, ale spíš jakási nitka, kterou můžete sledovat. Která je místy zašmudrchaná a někde se zaseknete, někde sklouznete k tomu praktickému a k tomu, co je tou povinností a někde se zaseknete v tom, jak by to dělalo vaše staré já. Ale zmizí radost v tu chvíli. Že cokoliv vám přinese radost, vám může pomoci vyvázat se z těchto věcí. No a teď se vrátím na začátek, že vlastně se bojíme podřezat si tu starou, nebo kdo ví, třeba není stará větev pod sebou. Jejíž součástí je vaše staré já, praktické věci, povinnosti, ale vy víte, že je třeba provést změnu. A osvobodit se od barev a zapomenout na barvy může být právě v tuhle tu chvíli a spojení se s černobílým filmem Babička, kdy šáhnu do staré moudrosti, která je spíš v tom, kolik toho ta babička odžila. Říkal jsem si, kdybych točil dnes svůj portrét babičky, jestli by byl v něčem jiný. Asi by už nebyl tak ten pohled do sebe zahladěný. Tak jo. Chtěl jsem říct, takhle to nechám, ale napadlo mě ještě vytáhnout vešteckou tyčinku na závěr. Kdo si počkal, ten se dočekal, ještě se napiju svého chrantanového čaje. Takže věštecký tyčinky. Jak nám to schrnou? Tak pojď ven, už skoro tam, už jsi skoro venku byla a zase si za... Asi to máte vidět, aby to nebylo, že podvádím. Ona by mi nevypadly všechny, to by se taky z téhle vešky mohlo stát. Jednu chci. Jednu. Tak šup. No to je nekonečný. No tak, žádný spěch, že jo. Pojď ven, Jedna. Jedna. Ha, už je venku. Jste to ale neviděli. 40.
40. Co pak asi říká tato věžba? Ale země se utápěla v chaosu a nepořádku. A já jsem si říkal u toho příběhu, jaký Buddha se asi objeví v našem případě. Země se utápěla v chaosu a nepořádku, než přišel nový císař, pověřený nebesy. Dobrý vládce slouží celé zemi, chudým i bohatým, přináší mír, blaho a dobré časy všem. Tato věštba přináší velké štěstí. Předpovídá, že dosáhnete mnoha svých cílů. Osud vás ochrání před většinou nemocí a nehod. A budete-li tvrdě pracovat a pomáhat ostatním, naleznete radost ve všem, co uděláte. Měli byste se možná usadit a věnovat se svému partnerovi, protože vztahy, které nyní uzavřete, budou velmi úspěšné. Pověření nebes znamená právo vládnout. Čínským císařům se říkalo synové nebes. Pokud zavládl chaos, války, občanské nepokoje, udeřilo nepříznivé počasí a byly špatné sklizně, lidé to vnímali jako jakési znamení, že nebesa odebrala císařské rodině právo vládnout. Vnímejte současný neklid jako odcházení špatných, pokažených způsobů a buďte připraveni na novou cestu, nové uspořádání, které obnoví pořádek, protože má požehnání nebes. No, tak se budu těšit na toho Budhu, který nám jde vstříc. Tak jo, takhle to nechám. To jsou ale věžby. No. Já se klaním této věžbě jako pánu osudu. Můžete se poklonit se mnou a pokorně přijmout tu sílu. Nedává vám to klid? No. No, jsem zvědavý. Co se tedy v tom březnu vyjeví? No a já se budu těšit příště. Pa, pa, pa. No a ještě jsem samozřejmě zapomněl, pokud chcete výklad, můžete si ho u mě objednat, potřebuji pouze otázku, vaše jméno, datum narození, více v článku na mém webu. Pokud byste chtěli nějaký pěkný obraz ode mě, můžete si objednat ten, který jsem už namaloval. To jsou ty obrazy v sekci na prodej, anebo můžete si objednat obraz na zakázku, pokud se vám líbí můj styl. Tak jo, to je všechno.